Dobrý večer, ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře byla dnes 18. srpna 2012 za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. Královské číslo 77. 1, 4, 5, 12, 15, 19, 30, 32, 35, 40, 45, 49, 54, 55, 59, 61, 71, 75 a 79. Šance 1 981 003. Záznam losování můžete sledovat na www.saska.cz. Znáte nějakou jinou hru, kde je denně hlavní výhrou až 100 milionů korun?